Siemkom, jogi na zaledwie. Witam was obydwu w Sims 4, czwarta seria Sims 4, Life Sims 5, The Circle of Lovers. A Mortimer se nám za reakci převlínu, no tak to ne. Takhle by to nešlo. To my nechceme. My chceme, abych cívnul, aby se tady ještě, ne, aby se tady obživoval. A už nám tady pěkně nasněžilo, což je dobrý znamení, protože mrzná přituje zkrátka. Tak dělej. Už jsme to krásně mohli mít, kdybyste mezi tím nepřevlíknul. Však my si počkáme. Jak to vypadá v kalendáři? No nic moc. Může sněžit. Je, hele, oni už celou Vánoce zítra, tak doufám, že asi nevím, doufám, že tady nebudeme trávit čas u tutoho blbce. Tě, on se převlíká furt, ale. Hele, když neumře zimou, tak určitě umře ale hlady, ne? Přece. To přece ne! Náhodou. Jde. Buď jde umřít uhořením, elektřinou, když do něj uhodí blesk, vyhladověním a taky únavou. Já vím, Vánoce, ale to nemůžu s tím teď nic dělat, protože nejsem na svém pozemku a teď nejdřív musím vyřešit tuto chytráka. Tak, jídlo červený. No, hlavně, že se furt dobře baví. To je zajímavý, co? Ježiš, kdo zase? Neříkejte mi, že to byla. A jo, práce, no tak to asi nepůjde. To asi nepůjde. Jsem teda ve vyvětšeném prostoru a on nemá ani pitomej žebřík nebo nějaký ten skokánek dolů prostě. Určitě vynechá hodně dnů, protože to bude podkytky. Jo, hele, uvítací výbor ještě, no tak uvítací výbor má smůlu. Jo, už se počůdává krásně. Takže to taky nebude hezký, když bude tady takhle smudět. Ta loužička. Jo, vytřít ještě po sobě, jo. No, sněžím pěkně, Mortimer už začíná být unavený. Možná příště. Žádný příště podle mě už asi nebude. Leda, že by se ho přišel navštívit na hřbitově. A pak už tuto bude jenom výstavní sídlo byla Ofélie, protože už tam nikdo nebude. Melinka ta hezky vzala s Nathanem, Kylem, Mortimer ten zaklepal bačkorama, takže to bude krásný, že jsem dělal, ale budou se tady moc pořádat nějaký ty afterparty nebo nějaký pad, můžu to tady celý předělat ten barák. Nebo já bych to zbourala a postavila něco modernějšího. No, ještě to vytřel po sobě, no. Já si myslím, že už to za chvíli nebude platný. A já teďko nemůžu prostě odejít, protože když já odejdu, tak zase to prostě. Toto hra tak pitomně udělá, že on zase bude v pohodě a že zmizí někam prostě to. Dolů prč z toho. A taky se stane to, že bude mít hled zase zelený a všechno. A to bychom tady čekali dlouho. A ten, co červený, vypadá dobře. Hygiena je v háji. Jídlo ten, to je taky v háji. Unavené, až to práskne. Nemůže to jít rychlejc. Na můj vkus to stejde moc pomalu. Tak, klesám, klesám. Nemůže tam být interakce popohnat smrt? Jo, asi napíšu. Nejspíš. Čekám na Mortimerovu smrt. Nevím, kolik taká ta část, ale určitě se to bude jmenovat Čekám na Mortimerovu smrt.
Počkat, kdy vyhleduji k smrti? Jsou jen za 17 hodin? Tak ne, dost! Kašlu na to! My jsme vlastně Marty Benáni zdraví nepotřebovali, my jsme se ho potřebovali jenom zvolit a to stačí úplně, protože kdyby Bele zavolal nebo komukoliv z té rodiny jeho, tak by se stejně nikam nemohli, protože to by museli zavolat hasiče nebo žebřík. No, tak to říkám, je štěstí, že nejsme v Simstrojice, protože v Simstrojice by se k němu zavolat Mortimer, kdyby tam byl teda všem v dospělé verzi, ne v té dětské verzi ve trojce. Takže já kdyby byl Mortimer v Simstrojice dospělej a stalo se tuto, tak by si určitě zavolal hasiče, když tam mám to povolán snu, ten balíček, tak by si zavolal hasiča, zase by nám to nabudalo plán, já myslím, že ho tam klidně můžeme nechat, že nám klidně chcívne. Měli bychom začít dekorovat byt, když už budou zítra, nemyslím jako zítra, já myslím v dalším Simíkovském dni Vánoce. Jo, a tak bychom měli nějak vhodit do těch vánočních svetrů a prostě to nějak, jak to prostě nějak vypadá, Bela udělá krocana hezky. Já vím, já jsem Češka, tak bych mohla udělat tu spíš tu rybí večeře, ať je to takový jakože normálně, ale zase San Mishuno, to má být jakože Los Angeles nebo New York, tak a LA dohromady asi nejspíš. Tak zase to bychom podle toho měli dělat spíš to krocana. Já říkám, nevím, to si ještě rozumím, ale konec konců jsem krocana, to já ne krocana. Tu rybí večeři dělat, když si dohrájeme tak a teď bych chtěla vážně toho krocana, faktže jako s kašenou nánivkou. Jo, to mi připomínal jsem si prej já jsem krocantum, jak kvůli té dýni prostě. Prej velké dýni, jako a pak co, prej kam se podívám, zvěrstva na dýních. A to je no prej s tím krocantem, prej vidíte krocany? Prej je to vaš čas, zvlášť se na dýpka nesme krocany pěkně do zadku, prej. Tak mě tam taky pěkně aspoň. Říkám, jak bychom si měli nějak svátečně hodit. Ježišmar, ten byt je hrozně velký, to já nemůžu dát po celém bytě. No tak aspoň tady, ne, teď. To nemusíme mít nějak přeplácen přece. Jak řekla Marš jedno v tom vánočním díle, když tam vám Marta Stuartová prej vypadá, to je... Je u nás jako u homosexuálního páru, ale proč, že to bylo snad pěkné, ale takhle to ne, takhle to přeplácávat nebudeme. No a teď bude zase o toto najít. A mi se to seká. Proč se to seká? Nechcem si říkat, a Sims 2 se neseká. A načí zase to daleko rychle, za to jako co říct, že říkám. No, zase se to seká. Co si dneska je? Dobrý, fazole, fakt good. Já to zkusím napsat Vánoce. Vánoce by sice nebyl s velkým byl, ale ten osvětlený... No tady, dekorace. No to je jedno, co tam... Něco někam hodíme. To neprotíná vlastním předměty, že mi to... Tak dobře, sem, hele. No to kdybych si já v tom vyznal. Sem bych dal ten strom s těma dárkama, jako. Takže jo. Vánoční. Ne ten zasněžený, já bych radši ten zasněžený. Nebo že by se to jako...
To tady je. Sakra, jak to povám. No, jak jde to? Ne, ten první byl nakonec... Ne, protože tyho kam mi zmizel do háje. To je jako hledat jahůvku přes sena. No, to ten jsem myslela. Já teď si pamatuju, jak prostě dříve, než byly ty. No prostě ty roční období a taky ty prostě ty Vánoce. Tak to bylo prostě, říkám šílený, jak jsem normálně někoho viděl, jak prostě jak to chtějí prostě udělat jen tak a normálně oni spali smrk do baráku a prostě různý šílenosti. Aby ty Vánoce měly jako jen tak. Což samozřejmě nebylo ono, protože prostě to nebylo ono, to bylo fakt monstrózum, ten smrk skrz střechu a bůh jaký šlenosti dělá. Počkej, musím napsat krabice na půdu. Teda dekorace na půdu. Teda krabice s dekoracemi na půdu. Krabice. Jo, s dekoracemi na půdu, tady to je. Prostě to se tam musí dát, aby tam prostě tam mohl přijít ten vánoční dědeček nebo Santa, jestli chcete. Tak aby tam prostě mohl dát ty dárky. No, pic. Ještě pic. No, dobrý, abych jako... Počkej, hele, není to ten cracker. Jo, to je cracker, no, to je dobrý. A to zase už mícháme dvě věci dohromady. To už by bylo moc, ne? Americký krocen a anglický cracker. Tak počkat, ty chytráků! Teď krocen přece je v Anglii, tak co to, jaká Amerika, co to se motá prostě? Tak to je potom v pořádku. Jsme čtyři dohromady, takže tam můžeme dát rovnou čtyři krakry, tyjo, škoda, že nemůžeme měnit barvu, to je fakt jako říkám škoda. Takový pěkný zlatý nebo stříbrný jsem viděla. Nebo takový modrý, takový prostě vánoční. A tady jenom ten scén, no, říkám, to je jako škoda, to je takový mínusek, co bych tomu tak dala, tomu balí. Tak hele, zatím dobrý. Říkám dobrý, tak snad skončíme s tím stavěním už. Tak a co pa s váma v něho? No já to teda nechám bejt s nějakým vztahem teďko. Přece konec konců Vánoce a ty se mají strávit. Jak přece? No přece v rodinném kruhu, ne? Takže určitě nepolezeme někam zapane a ona se zeptá, ty jsi jako na Vánoce a necháš manželku doma samotnou, no to snad ne. Mohli bychom asi za to být v tom krbu, ať zase prostě, ať je tady prostě ta vánoční nálada. Něco si přát. Já vím co, ale to až pozis, je, my za ty krby máme dva. Je to jenom co, hořešek zůstane tak, jak je. Rádio bychom mohli přiladit na zimní svátky. Sakra, jak se to dělá? Jo, tady přiladit na jiný rádio. Ježiši, kdo zas volá? Ježiši, práce! No to jedno.
To jsme nějak sekrapet to. Jo, už to beru. Prosím vás, je to zítra Vánoce, můžete to nechat být, ne? Jo, můžete to vynahradit, že půjdete do práce zítra. Jo, zítra to jste uvázi, nemá do se půjdu do práce, jako fakt. Za koho mě jako máte, na to mám kašu, až po novým roce. Cože, to si jako děláte srandu? Hezky po Vánoci jsem na maždiru, ty tady si z toho nebudete dělat holubník. To byl parodický rozhovor, jak to tak asi mohlo být. No hele, já si myslím, že už to do té práce. Jak dlouho tam mám být? Od 17 do 23. No hele, to by se ještě dalo stihnout. Jdeme teda ho do té práce. Zatracený balíček s těma dětma pitomýma. Zase něco pod postelí, no to mi snad ani neříkej. A teď se tady zase ukoušeme nudou, protože tam zrovna Nathan zmizel. Ty, já si snad dneska nezahraju. Za ta dvojka, fakt, tam nemusíte čekat bůh jak dlouho, než se vrátí z práce. Tam prostě odejdou, pak vám prostě proběhne načítání a pak už prostě hned z práce doma. To je to samý, když jdou prostě na přednášku na té univerzitě. Ve trojice musíte čekat bůh jak dlouho i v tom zrychleném čase, než se vám vrátí simník zpátky. A vy dvojice to máte hned. Co se to děje? Teď oni jsou tě vlastně nějaký pitomí z toho, že... Vidíte to, že když to takhle... Sice to jenom blikne, ale... Vidíte to, jak prostě ona má ty vlastně nejenom úplně krátky, jako... Prostě no. A co pa já teďko s váma? Od kolika začínají ty Vánoce, jak se tady něco děje? Nebo se fakt zblázním? Bod 6 a kolipa, no jo, jasně. 21 hodin teprv. Rezetý dav. Já bych to pokusila přehoď. Zhoršen výkonu malé až sakra. A zase já nevím, proč mu tu práci vlastně dávat, když můžu přece čítovat, ne? Tak dobře, teda pošlu energetickou textovku. Mortimerovi. Ten za chvíli stejně bude mrtvej. Tak jo, rozbalí dárek. Konečně někoho napadlo něco kloudného. Na on se sice ještě nejsou, ale když to prostě... Jo, Cracker, ten se vlastně asi dobře si pamatuju, rozbalil ještě... Před Vánocemi vlastně. Co za zhuso? Tyjo, já nevím, co jí zase je? Asi chce přímo rozbalit dar. Co zase? Ježi, ona má tu debilní vlastnost zasmušená, no tak to fakt... To asi dělá srandu. Nejpitomější vlastnost, co může být. Tyjo, jaký máš zemi, by mě zajímalo. Jaký zem ani je věčně zasmušený. A neříkejte, že bejt, protože... To ne. Bejci ty spíš všechno berou s chvídem. A proč to asi tak vím? Protože jsem sama bejt, tak co pane? Spíš bych těma rohama nejradši bodla do krku. A proč asi? Protože... No, ty jde zase bršet do postele. Co pa já tady s váma mám dělat? Oni jsou Vánoce a bude by zase byla smutná. Ty co to tady děláš s těma hamburgerama zase? Zase se to tady bude válit. Zakládám se na tom, aby si myslím měli dobrou postavu. Céčko a celebrita. A pak bude Ačko vás, že jo? Furt lepší domácí hamburger než z fast foodu. No to je jedno. Oni furt neví, co by si mysleli. Buď se tady válí ty popcorny,
pak to jsou fazole s párkem a teďko ještě ten si hamburger, on je fakt největší, my mě ještě víc vytočili. Co je zase s tutím? Oni mě ještě hodlají víc vytočit. No, sláva. Už jsme doma, dobrý, to jsme potřebovali. Políbí, to je koho? Já jsem si řekl, že tam tu peny ani nemusíme zařazovat, že jí to dítě vlastně ani von dělat nemusím, protože to jsem dělala předtím jenom tak, když jsem to hrál jen tak a nevěděla jsem, co roupama. Já si myslím, že už bychom ji tak mohli z toho jako vysadit, dát pryč. Ne, to bychom mohli tím pádem použít studničku, hahaha. Studnička přichází do akce, kašleme na to, že jsou Vánoce nebo ne. Nevěda v přímém přenosu číslo 2, ha. Nemusela bych se smát až tak. A navíc ani nemůžu začít nejím mě z toho bojat, protože si musovali. Doufám, že má v plánu vonést tu misku. Dobrý. Mě začíná už normálně vytáčet ta ruba, no aspoň klid. Co se zase chce spánu, to jsem se snad zdá. No to je jedno. Práci, lásku, jestli to tam teda bude. A dohaj. Proč jsem to tam házela? Já se tak radovala. A my už tu lásku přát nemůžeme, protože to ne je tak blbá, že... Víš, že jsme v den s Belou. Ale ty chytráku! Teda ty chytrá blbá studno! Ona si nechápe, co je Circle of Lovers. Tak ti to řeknu česky. Ona si nechápe, co je Kruh menců. Proč to nechápeš? Ne, nechápeš to studno, pitoma. Přesně dítě ne, díky. Mladickou energii taky není třeba. Pohlížení v kariéře bavič. Tak to jsem to tam nemusela házet. No nic. To vyřešíme později. Teďko hlavně musíme spát, protože to zase je díl. A ten stůl mě... Tady fakt zabije. Hele! Dokud nedáte pokoj, tak já nedám pokoj s tímhle. Budu to prostě házet do tým myčka, je mi to fuk. Teď to tam zase nejde. Přeplněná myčka. No hele, my to můžeme dát do schránky, no tak to je dobrý. Nemůžeme, ta schránka je zase nějaká moc chytrá. Teď jsou všichni nějaký moc chytrý, že jo, ne? A já jsem tady úplně blbá, to co? No tak nidol. Sunu můžeme dát pryč, protože že ta už nám neposlouží v tom nekalým plánu. Nejadí studno. My si poradíme. Bez tak máme vlastnost okouzlující a ta bohatě stečný. Stačí to do nějaký naprat. Třeba 10x. A už ji máme v kapse prostě. I když na sobě on fires nefungovala ani ta pitomá studna. Ona je to komplikovaná osobnost. Když jsem ti klikla, že máš do té postavy, co je ta hra tak podělaná? A to je to 4, zase berte v potaz, že je to 4, nějak se to podezřeje moc často takhle blbne. Jsou v tom nějaký mouchy většiny. Nechci nic říkat, ale mám za to, že jejich kolegové ze Sims 2 jsou daleko chytřejší. Sice nemají bůh jak úplně vzhled ze žurnálu, ale náhodou mozkový kůry mají o něco víc teda. Teda mozek, že mají o něco větší, takhle jsem to myslel. Protože ty jdou do té postele a prostě do ní jdou, a ne, že se ta půlice si rozmyslí, že se seknu. No a ty tady, no už jsem se řekla, že před ní bude blbec a tak bude přemýšlet, jestli se už spát nebo je. No jo, ty jsem to říkal, on před ní zase blbec stojí. No proto.
A už mě tady s tím tak jako začínáte všichni štvát. Lezu, jedu, ne? Tak dělej. No to je hezky, že? Ale když dostávám třetí úrovně dohadnosti motorika, to je fakt hezky. Ty no tak lezu, ne? Tady se to seklo. Bojová hla, to je přitom půjdu navenej na žluto. Na žluto to nemám riskat. Musí to být pěkně zelený. Tak jo, to bychom měli. A my uděláme takovou nekalou věcičku. Sice jsou Vánoce, takže bychom to neměli dělat, ale na to, že jsou Vánoce, na to kašleme. To je tam ten pouštář, než je to jako na té peřině. No jasně, že ono, to jsem na to přišel zase brzo. Něco na sebe hodíme. Ale co? Co by bylo takový ideál? Jo, this bude ideál. Nejspíš jsme to na sebe ještě ani neměli. Tak jo, a jedeme. Když nejdáme pativo na sama, tak tam musíme lézt my. Ha. To bude jiná nevěra. Super nějaká perifizazová. Hezky rovnou Selenu Gomez, ta to bude jiná. Ha. A Bella nebude zase nic tušit. Žádný dítě se dělat nebude, na to kašleme, to se nám zbytečně nekomplikuje. To bychom taky čekali, než by zase porodila, to by byla zase doba, takže... nemohu čekat. A nevíc je to jenom kruh menců, a ne kruh menců s nějakým tajným dítětem, to tam napsáno nebylo. A to neznamená, že to tam musí být napsané. Když může to přece udělat, ne? Ale já nechci, jsem si řekl. Proč můžete mi říct, proč jsem teda potom chodil, když jí nechce udělat dítě? No jen tak prostě, no. Protože jsem netušel, že to svoje, že ten svůj nápad pak změním. No hele, načítej se rychleji, jako, jak budu příští video začínat, když jsem už načítaný, jako můžete mi říct, jak? Nějak bych to snad vymyslela. To se načítá jako šíleně pomalu, ale... A to nebude tím, že mám pod tím otevřenou svým zvojku. To nebude tím, že takhle pitomně se to načítali tak normálně. No, říkám, bej to svým zvojka, tak už je to dávno nečtení. No tak dobře, v tu ten moment by to bylo nečtení. Ale ono to furt načtení, ta čtyřka není mizerná. No dobrý, 28 minut, zbývají jenom dvě a jak to asi po něj mám ukončit? To je debilita zase. Já už je asi nakopnu. Jako nakopnou tam to. Přitlačíme a nekopeme do auta. Prinesou auto, asi brzo jebne. Prázdnou dřeba, večku. Nejlepší jsem se dvojka, co vůbec podle mě byla. Pre, já tě vytlačím, on moc jde za těka unere. A to je sam Milane, na to ale můj podle mě skvěle napodobovat. Možná si to pustíte, jestli chcete, a zjistíte to. Jestli on teda taky tak přijde. Už je honem. Newgrass, jak se to už to doháje. On to nebudem myslet. Sakra. A ty to jenom najít, co? Ty doháje, kde jsou? No to mi neříkejte, že tam nejsou, kde snad vím, jasně. Že se mi tam dávala. No do prčic. No do prčic. No tady. Já myslím, že jsou tady jen si někde. Aha. No, to je jedno. To byla taková jaksi mailka číslo dvě. No tak nic. Jenom já jsem tam to dítě původně dávat chtěla. Teďko říkám, fakt nemůžu. Protože se to pak hrozně šíleně protahuje. No dobrý, tak to vypadá, že končím v načítání kosočtverce. A já už mám od času, takže zrovníme se zase příště.